Čau, máme tady nový video a dneska ti ukážeme plzeňský street art a graffiti, na kterých se podílel tady Čáp. Je to tak. Dnešní street art, který ti ukážeme, tak vznikaly v průběhu festivalu Walls, což byl vlastně festival umění tady v Plzni, že vybrali se určitý plochy, které nejsou jako moc vytěžované a rozhodlo se, že se tam může teda něco namalovat, něco udělat. A každý rok vlastně je ten festival a každý rok se vybírají jako nějaký ty budovy. A první místo, na kterém se nacházíme, je u věznice na Borech v Plzni. A jedná se o street art od Lukáše Kladívka. My jsme tady měli plošinu vysokozdvižnou. Normálně jsme museli podepsat papír od věznice přímo, že se nesmíme jako dotknout země. No. Normálně jsme s vysokozdvižnou plošinou tady jezdili a vlastně jsme to celý vypenetrovali tu zeď, aby prostě se neloupala, aby držela. No a potom jsme ji nastříkali. A potom se po večerech dělalo, nebo to jsme nedělali my už, ale právě z Depa lidi, tak si přinesli projektory, naprojektovali si to v noci, odtáhlo se to jako přes den a pak se to vybarvilo. A není to šlý. A jak dlouho to probíhalo tak? Ale já jsem tady strávil třeba 2 dny. A reálně celková ta práce, co dělali třeba ten týden? No asi jo. Ale docela sranda, my jsme tam jako vylezli úplně nahoru s tou plošinou a koukali jsme tam na ty svěřence, jak tam hrajou fotbal. A z toho se nám taky docela prdel. My jsme zajeli s tou plošinou tamhle jako do té džuzny, do té díry. A ona se najednou nahla, jakože jedno kolo bylo ve vzduchu a začalo to houkat a nepustila nás to dolů a to bylo jako trošku A měli jste výhled jako na celou tu věznici a viděli jste tam, jo, tam co tam probíhá. A nesměli jsme ani fotit, ani nic takového prostě. Byli jsme normálně tam a dělali jsme to a přišli za náma tady z toho baráku jako malí Romové. Jestli ho nepovozíme na té plošině. Ne. Pak přišel táta, no to jako povozte. Nepovozíme. Já jsem se vlastně podílel na tomhle. Podílel jsem se na Větřice v Husovce, to je jako autobusového nádraží. Podílel jsem se na Locháči, tam je taky jeden celý panelák, který je červenýma jako pandulákama vybarvovaný. Přišel jsem k tomu tak, že jsem klasika po skejtovačce, prostě šel s klukama na pivíčko do Depa, ona tam zrovna byla nějaká akce, jako jsme tam dřív pracovali, tak jsme tam prostě se nějak dostali. Seznámil jsem se tam jako s produkčním vlastně toho Depa, začal mi o tomhle říkat, jako jestli bych neměl zájem, tak jsem šel, proč ne. No a potom jsem vzal jako svého kamaráda, se kterým chodím taky jako malovat a udělali jsme to všechno a byla to sranda, jako máme spoustu zážitků, když jsme tam, to byl nevím, 30 metrový panelák, prostě obrovský, my jsme měli půjčenou tu největší plošinu, co byla v tom Boels, co jsme si tam půjčili a byli jsme vysoko jako blázen, prostě houpalo se to tam, jako dobrý zkušenosti. Byli jsme nahoře, vysunutí na košíku a že si pojedeme, jako že pojedeme na silnici dolů, no. Jak to bylo velký, jak já jsem si nevšiml, že tam byla značka, normálně já jsem ji převálcoval. Já jsem ji přejel, tak já jsem ji zvojibal celou. Tuto je celý dílo jakoby pauze, on to vymyslel, on dělá ty jako vizualizace. Bylo to i jeho nápad, pauzera, byla to skice od něj, ale jinak Oliver a ten Fury. Ale mě fascinuje, že to vzniklo jako za týden. To měli jako nějaký vozíky? Jo, vysokozdvižnou plošinu. Normálně nejdřív stříkací pistoli, nastříkat to celý na bílo. No a potom se to nasvítilo v noci, obtáhlo se to, vybarvovalo se to. A kolik vás bylo celkem tak nějak? S tím kámošem jsme to celý jako nastříkali na bílo, že to jsme dělali ve dvou. Potom, když to bylo hotové, tak se sem přijel v noci zase s tím projektorem, zase se to nasvítilo. Nasvícovalo se to po kouskách jenom, protože jako nešlo, tady byly stromy už a nešlo to jakoby větší dálky, takže se to dělalo takhle. Za jednu noc se to celý načrtlo, já jsem šel domů, to si pamatuju, kámo. Když se to načrtávalo, tak já jsem tady s ním zůstával, protože jsem uměl dobře řídit tu plošinu, takže já jsem jezdil s ním a on to obtahoval. No a končili jsme tady třeba ve 4 ráno, jakože fakt do noci, jsme to dělali fakt do noci. První den, co přijeli ty umělci, tak jsem tady byl s nimi, jsme jeli do Kauflandu, koupili jsme maso, ty jednorázový grily, dali jsme se tady grilovačku, jako pecka, byla to fajn. Jako celý ten projekt mi spadnul jako slepej k houslím a
A bylo to skvělý. Bylo to fajn, no. Spíš mě baví, jak je to barevný, jak každá část prostě má jinou barvu a z dálky ti to úplně praští. Jak ta kombinace růžová, žlutá, zelená, modrá. Mně se to líbí, no. Ta červená tam hodně výrazná. Jak se vyhráli s těma barvama, no. To je takový živý. Vlastně takhle jsem já. Tady jsme zadne. To vypadalo bomba prostě, no. Uvězení. Taky prostě super. Jako tam musel být adrenalin v tom prostředí, v jakém to bylo, to je jako šílený. A na druhou stranu zase to bylo taky prdel. Tak tady jsem to ještě v životě neviděl, tak to je peckovně, ale... To je nový, oni udělali jam v obrovské jako akci. Aha. V Plzni jsem otevřel krám se sprejema a udělal se jakoby obrovská akce, že to legálně domluvili s městem a šli sem si prostě zamalovat. No Já jsem tady z toho úplně překvapený, protože taky líbí tohle, no. Já si to pamatuju jako totálně hnusný místo, kde na těch zdech byly prostě tyhle malinký jako shit graffiti a teď je tady tohle. Tady jsou vypsané všechny jména, co tady jsou na té zdi. Jaký promotaný. To někdo nocoval ještě. Jo, no.